Tak dámy a pánové, v tuto chvíli nám pomalu, ale jistě na pódium nastupuje školní pěvecký sbor základní školy a praktické školy u Trojice v Havlíčkově Brodě. Málem se sem nevešli, kolik jich je. Je to sbor pod vedením sbormistrině Lucie Průšové. A zaspívají vám dvě písně, budou to spirituály. A já bych ještě chtěl upozornit, respektive vás poprosit, abyste je podpořili, protože to vůbec jejich první vystoupení pod širým nebem a první vystoupení pod takhle zaplněným náměstím. Takže dámy a pánové, první spirituál se jmenuje Vozíčku ke mně leď a to je školní sbor základní školy a praktické školy u Trojice. Jsem možná na začátku zapomněl říct, že kromě pěveckého vystoupení to bylo i taneční a to pódium se takhle kejvalo, jak oni se jako rozjeli, s tou mám trošku mořskou nemoc. V tuto chvíli druhá píseň a teď otázka na vás. Umíte někdo jazyk Zulu? No, tak teď se něco přiučíte, protože ta druhá píseň se jmenuje Siyahamba, je v původním jazyce Zulu. Ale nebojte, zaspívají i v češtině, o český překlad se postarala Daniela Kortyšová, respektive český text udělala Daniela Kortyšová. Takže jazyk Zulu a český jazyk a písnička Siyahamba. Yeah.
Školy, školy a praktické školy. U Trojice velký potlesk nejen pro všechny zpěváky, ale také pro Lucii Brušovou a Danielu Kortyšovou. Tak ještě jednou díky moc. Opravdu energické taneční pěvecké vystoupení. Teď už se to pódium jenom nehejbalo, teď už se zdálo, že spadne úplně celý. Díky moc. Věřím, že vás pořadatelé i příští rok pozvou, trošku posílí pódium, vystuží